Production uvádí Super účetní. Ze všeho nejdříve stvořil Bůh nebe a pak pravil: budiš světlo. A bylo světlo. Poté Bůh stvořil zemi a viděl, že je dobrá. Stvořil moře a oceány a pak je osídil rybami. Oddělil zemi od nebe a viděl, že je to dobré. Proto začal vytvářet své vrcholné dílo. Člověka. Děkuji, že jsi mě stvořil ke svému obrazu a své podobě. Nicméně Všemohoucí si uvědomil, že toto jeho dílo se mu zrovna moc dobře nepovedlo. Přisoudil tuto skutečnost únavě a rozhodl se zkusit to znovu po dni odpočinku. Druhý pokus se naštěstí vydařil přímo dokonale. Bůh si uvědomoval odlišnost tohoto díla. A tak pro nového příchozího stvořil ráj na zemi a rozhodl se dát mu společnost. Ale... Ano, tak dobře. Promiň mi, jsi mi vzal jedno moje žebro. Tedy žebro, proč? To, abych mohl stvořit ženu i pro tebe. Otoč se, je tvoje. Kromě trhání ovoce ze zakázaného stromu dal Bůh člověku veškerou svobodu, včetně práva dát jméno věcem, které Bůh stvořil. Kytka. Kytka.
Kytka. Já? Ho? Dy? Pozor! Hov? No. Hov? No. Fantoci. Ale promiňte, proč hovno fantoci? Co jsi to udělal? No ty! Malinký. To nejde. Aha. Ale co se stalo, nedalo se odestát. Když se fantoci styděl, mohl se zakrýt listem fíkovníku. Ovšem indického. Děkuji. Jablko. Fantoci, neuposlechl jsi. Nemám na vybranou. V pozemském ráji již pro tebe není místo. Ta proradná Eva! A toto byl konec první kapitoly světových dějin. Promiňte, excelence, ale oni ne pryč, jako my? Ne, oni jsou jiní, lepší. Zůstanou zde a ty budeš pracovat potem na čele i za ně, na věky věků. A teď běž, ven! Ano, jste velmi velkorysí, prostě. Běžte a množte se, co možná nejméně. Proč? Oh.
Brzy si uvědomil, že je myslící živočich a pokusil se zjednodušit si onen pekelný život. Pro sebe i pro své bližní. A jak čas ubíhal, bylo pro Fantociho všechno jenom horší a horší. Ugo! Tati! Ugo! Tati! Ugo! Kde jsi, tatínku? Tak kde Ugo! Jsi? Tati! Tady je Mariangelo. Kdo? Ugino! To jsem já, tvoje pina. Nespomínáš si? Já jsem trochu mimo sebe. Prožil jsem naprosto odporné odpoledne. Dostal jsem 15 000 ran. Byli to Peršané. Nemysli na to už. Konečně všechno skončilo. Všechno? Půjdeme domů. Je to jisté? Pojďme domů. Co, jak pěšky? Ano. Ale proč já dnes nezvládnu ani dva kroky. Já ti pomůžu. Tak dobře. Opři se o mě. Ne, ty mi dej pracku. Ne, pardon, pracku, ručku. Ručičku, ukáž. Tak, opatrně. Opři se o mě, ano. Je to dobré? Pomalu. Onoho šťastného dne se Fantoci konečně dočkal od svých nadřízených projevu důvěry a velké spokojenosti. Vojáku, budeš dobrovolníkem. Dobrovolník? Rád. Oznam v Aténách, že bitvu u maratonu jsme vyhráli. Promiňte, ale to je 42 kilometrů. A 166 metrů. Dobře, tak tedy, to je jiná. Běž. Běžím. Ty nedáš dceři pusu na rozloučenou? Pusu, ovšem. Dám jí pusu, až se vrátím. Já mám naspěch. Slituj se. Neutíkej mi, tatínku. Ah.
Ještě vodu. Voda. A juchlu! Voda! Co je? Co se stalo? Bitva! Ateny! Ano! Odije, mami! Kočár! Jsem zachráněn! Ano? Prosím vás, velevážený pane, jedete do Aten? Ne, je mi líto, vojáku, jedu do Del. Pověřte, vy jdete do Aten? Ano, proč? Aha, udělejte pro mě tady něco, když už tam jdete. Odneste tenhle sloupek do senátu, dobrá? A pospěšte si, ty přidej! Vy jste tak velkorysí. Mám velké štěstí. Kudy k branám atenským? Jsou přímo před vámi. Díky. Artemidy, slitování. Ne, stát, nepomáhaj mu. Cože? Jinak ho diskvalifikuj. Ale a co to krucinál říkáš? Ještě jeden, hurá, už jsem tady. Tak mluv! Hned, ano, okamžik, prosím. Já mám zprávy od maratonu. Co se tam stalo? Kde? U maratonu, tak mluv. Už si nevzpomínám. Jak to, že si nevzpomínáš? Vykouřilo se mi to z hlavy. On už si nevzpomíná. A vyhráli jsme? Kdo? Ne. Takže jsme prohráli? Ale jasně, už jsem si vzpomněl, bylo to nerozhodně 1-1 remíza. Je to trsouka lhář, jenom nás provokuje. Stráže! I hned ho zatkněte! Ne, slitování. Mám pro vás návrh. Zaběhnu do maratonu 42 kilometrů a 166 metrů. A líp se informuju a zapíšu si to na voskovou tabulku a pak se vrátím s přesnou zprávou. Ne? Běž! 166, 167, 168. Kdo je? VDPS. Výběrčí daní provincie Římské. Otevřete. Ano, dobrý den, mladý muži. Manžel tu není, musel odjet. Co si přeješ? Nech těch řečí, Žide. Dej jo. Cezarovi, co mu náleží. Ale tohle je moje, já jsem Cezarovi nic nesebral, vůbec nic, souhlasí. Dobře, kolik chcete? Tak řekněte. Podle toho, co vlastníš. Nic, vůbec nic. Ne, počkejte tohle. Co, stačí to? Bezva. Tak ho pozdravujte, ano, toho vašeho váženého Cezara. Jste tak velkorysí, můj pane, velmi velkorysí.
Vlastnil pouze starou rozpadlou chatrč a malé políčko na břehu Tiberského jezera. Tak nezdržuj. Pojď, ano. Dobře. Tak, tak, tak. Ty se postav hezky sem. Ano, výborně. Ruce tak. A? Tatínku, co mám dělat? Nic. Jen tady stůj, ano. Budeš dělat strašáka proti ptákům, víš? Jen stůj. Mm-hmm. Tak. Protože to ti jde moc dobře, víš? Ne, pustíme se do práce. Pospěš si. Tak, do toho, dobrá. Tak, počkej, tak. Už to mám. Do toho, Píno. Zase, dělej, tlač, Píno! Kvůli obrovským daním římských vetřelců, kvůli nedostatku, kvůli ptákům, kteří kradli semena a kvůli těm proklatým dětem ze školy od naproti, se žilo Fantociovým skutečně velmi bídně. Píno, do toho, dokážeme to! Ale začalo se povídat, že se objevil někdo, kdo mohl konečně napravit celý svět. Podívejme se, všimla jsi toho? Už jsem se bál, ale roste to. Bylo to náročné, ale roste to. Roste to. Roste to. Směřujte na mě bez obav svá slova. Ne, přestaňte moje rostliny. Ne, co to mi vadíte, nechte toho, přestaňte moje rostlinky. Ne, tudy ne. Jeho rostlinky, naše rostlinky. Co? Ukamenujte jí! Zaplatíš, co se to tu děje? Ukamenujeme tu cizoložnici za svoje hříchy. Zaplatíš, zasloužíš smrt! Tak dost! Smrt! Kdo jest bez viny, ať hodí kamenem. Pomoc, pomoc! Tady! Je to hotové, otče? Ugo, teď musíš být silný. Sdělím ti hroznou zprávu. Ne. Ano. Pozvala jsi někoho na večeři? Ne. Rebeka se vrátila z Betánie, aby mi řekla novy. A co se stalo? Tvůj strýc. Tvůj strýc zemřel. Ne. Ano. Ne. Ano. Ne. Ano! Ano, můj strýc zemřel. My jsme boháči. Já jsem jeho jediný dědic. Jsem jeho jediný dědic. Pryč s tím odporným domem. Bez tím konec. Ať hoří. Už ho nechci ani vidět. A pryč s tím odporným jídlem. Teď budeme celý život jíst stejky, chřevelky. A najdeme dobrého manžela pro Mariáč. Tedy možná. Ano. Třeba nějakého hlovce věna. Takže strýc Lazar zemřel. Strýc Lazar zemřel. Jsem boháč, jsem dědic, ano. Tak jsme tady. Jdeme pomalu. Jdu první. Ano. Tak, dolů, ano. Jdeme za tebou, Ugo. Mariančelo. Hned. Tohle je moje rodina. Já jsem dědic. Aha. On je všechno dědic. Všechno jsem zdědil. Jsem univerzální dědic. Všechno jsem zdědil. Když jste notář, že? Přinesl jste všechny doklady. Ha? Co je? Lazare, vstaň a choď. Jak to choď? Jak to choď? On se musel zbláznit, ne? To není možné. Strýc je po smrti. To je strýček. Pane notáři, promiňte, ano, pane notáři, ano, to není podle mě obvyklé, já už jsem s tím jaksi nepočítal, rozumíte, nepočítal jsem s tím, že by... Strýček Lazar, nedáš mu ruku? Strýčku, vypadáš skvěle! Ugo, neber si to tak. Co pak já si to beru? Zapomeňme na to, ha? Jdeme domů, rodino! Už nemáme domov, Ugo! Náš dům se zahraje. Donucen naprostou chudobou přijal Fantoci pomoc svého dávného přítele Filínyho, který ho přijal jako svého pomocníka a pozval ho do Jeruzaléma.
Vidíte, už je to hotové. Podívám se. O, řekněte mi něco, vy máte lepší oči. Nechtělo by to tady ještě trošičku zbrousit? Ano. Podívám se. Možná ještě malinko to chce. Ne. Je to dobré? Ano, dobré. Dobrá, tady běžte, fandoci. Tak do toho, honem. Pardon, mohl bych si zakrýt hlavu? Cože? Vzít si pokrývku. Ale proč? No, protože se stydím za takovou. Za co? Vadí mi slunce, pane. Zakryjte se, dobrá, proč ne? Zakryjte se. Tak pohyb, fantoci, nesmíme už ztrácet čas. Soudce mi totiž říkal, že to chvátá. Co to děláte? Dávejte pozor! Běžte. A mimochodem, pamatujete si ještě adresu? Tak, cesta. Cesta? Nevzpomínám si na název. A, křížová cesta 8. Běžte. A hlavně si nechte zaplatit, prosím vás. A ne, abyste jako obvykle ztratil peníze cestou. Znáte se. Všechno mu říkám dvakrát. To je taky dost. Pojďte se podívat. Pardon, promiňte. Promiňte. Co se to tu děje? Zatkli dva zloděje. A to je skvělé, tak to má být, promiňte. Dobře, že je zatkli. Ničemi. To je správně. Co tady děláš? Dobře, Niko, statím, pojď. Běž. Čekaj, jistě, kam to jdeme? Poté, co byl shodou náhod vybrán na útrpnou a zbytečnou křížovou výpravu do svaté země, vrátil se fantoci konečně domů. A to po 12 letech naprosté sexuální abstinence. Tedy s výjimkou krátkého a násilného vztahu s divokým spolubojovníkem, jenž ovšem nijak neovlivnil jeho touhu znovu obejmout svoji milovanou ženu. Pino! Pino! To je tady. Moje žena, hlupá. No, tady je to. To jsou naše dveře. Pino! Jsem zase doma. Otevři! Pino, co to, bože, co se ti stalo? Ugo! Žena! To je tohle? Tvá milá dcerka. Vítej doma, můj otče. Čau. To je přece Mariangela. Už je z ní žena. Žena? Ugo. Jsem ráda, že jsi zpátky. Dvanáct let je znát. Ta ošlívka, teda holčička. Pojď sem, broučku. To hned vyřídíme. Běž si hrát s ostatními ošlívkami. Totiž holčičkami. Běž si hrát třeba na náměstí a domů se vrát až večer. Nebo až k ránu. Dvanáct let. Pojď sem. Ne. Stoj tak. Víno. No rozpůlím tě jako jablko. To bude asi můj pás cudnosti. Máš od něj klíč? Ten klíč! Ugo? Ty jsi ho ztratil? Ale copak nemáš duplikát toho mizerného klíče? Ne! Počkej. Má ho kovář Filini. Dělal ho on! Ne.
Filiny! Kdo jste? Jak to, kdo jsem? To jsem já. Fantoci, vítejte doma, jak se máte? Nerozumím. Já bych totiž, já bych potřeboval, víte, musím si... Už nerozumím. 12 let jsem si, ne, 12 let jsem... Nerozumím. Chci klíč. Od, jaký klíč? Pasu čudnosti své ženy, abych tam to... už rozumím. Dovolte mi dokončit tuhle práci. Mohl byste mi pomoci, vy vidíte dobře. Jo, bude to jen chvilka. Podívejte se, jestli je to železo rovné, prosím. Ne, proč? Ne, nevím, proč jsem řekl. Ne, ale ne. Víte, já... Vy mi odpíráte pomoc? Ne, no tak se podívejte, je to chvilka. Ne, podívejte se přece, prohlížejte. Promiňte, je to rovné? Já bych dal ještě jednu ránu asi sem, nebo sem. Kamže? Promiňte, přímo sem. Co je vám? To nic, to nestojí za řeč. Nože, vezměte si ty klíče, jeden z nich to určitě bude. A kdyby ne, zastavím se u vás s kleštěmi. Radši ty klíče. Ty klíče? Dobrá, tady jsou. Co dělá ten váš prst? Ukažte mi ho. Tady. Běžte. Běžím. Pak mi to povíte. Podívejte na ty. Nešika. Co děláš, ty špinavý skrčku? Ty nevíš, kdo je uvnitř? Ne, kdo? Princezno, mám ho dát zmrzkat? Ano, 20, nebo ne, 25 ran bičem. Moc si je zasloužím. Ne, tyto dny mají být plny veselí a hodokvasu. Odpouštím mu. Jdeme! Kapesníček. Byla to princezna Serbelóny Macanty Vien Dalmare, dcera knížete, který právě v těch dnech pořádal velký turnaj, aby dceru provdal za odvážného rytíře, jenž vyhraje. Fantoci se do ní bezhlavě zamiloval. Tato vášeň jej natolik pohltila, že nadobro přestal spát. Prosím? Přestal i jíst. Hugo, proč nechceš nic jíst, co? Dej mi pokoj, ženská! Během nocí za úplňku začal dokonce vít. Ticho! Nakonec byl již tak zničený touto nemožnou láskou, že se odhodlal k zoufalému kroku. Excalibur, ty pitomče! Excalibur byl kouzelný, neporazitelný meč, který ale střežil jezerní čaroděj. Tedy, pardon, ten je pro mě? Peníze? Já už chápu, kolik? 5. Dobrá, počkejte chvíličku. Ne, směl bych se otočit, protože já vám nevěřím. Mám je pečlivě schované. Ne, je tady problém, mám jenom 10 minci. Dobrá, tady je. Dejl jsem. Je můj. Mám ho. Ale, promiňte.
A co drobné? Jistě, nedáte mi je. No nic. Deculpitus. Krumbulus. Escharmity. Excalibur, ty pitomče. Tak dobrá, a nenadávejte mi před tím mečem, ano. S tebou, ty můj kouzelný meči, vyhraj ten turnaj a krásná princezna bude jen moje. Zářivý rudý drak byl znakem hrozného rytíře. Podle místních sázkařů byl absolutním favoritem na konečné vítězství. Tady. To je ona. Tady je. Postupně padly pík, jednorožec, hydra, orel. A nakonec přišla řada na Fantociho. V erbu měl znak hokynáře, což byl oficiální sponzor tohoto zápasníka. A jste na řadě, pojďte. Rychleji. A z čeho bylo Fantociho brnění? Korouhvička ze střechy na místo chocholu, hrůzostrašná vikingská přilba s nulovou viditelností, bronzový suspensor ukradený z jezdecké sochy Pipina Chrabrého a na nohou železné žehličky plněné rozhaveným uhlím. Celková váha Fantociho brnění byla 4 metráky 30 kilo a 750 gramů. Tak můžeme nasedat? Připraven! Mi dejte můj meč, už není čas. Je pak meč, první je dřevec. Ne, já bojuji jedině s mečem. Ne, nejdřív dřevec, nemůžeme přece měnit pravidla. Nejdřív tyč a pak meč. Tady je to tíha. Ne, já nechci. Já jsem se přece zapsal kvůli meči. Estoro! Excalibur! Jen pojď, teď se tě nebojím. Funguje.
Ten kouzelník z jezera mě podvedl! Zabijej ho! Vedej se! Mám jisté podezření, že na mě máte spadeno! Přestávku! Žádám o jednoletou přestávku! Dejte mu meč! Zab ho! Přesadě! Co to je? Co se to děje? Nechte ho! Pino, už je přestávka! Jsem zachráněn! A ne! Tu máš! Porušil jsem přestávku! Tu máš! Babudo! Tu máš! Chudáku! Tu máš! Plebejče! Rozsekám ty na cucky! Tu máš! Ničemu! Tu máš! Tu máš! Chcete! Kašli na něj! Hugo, tu máš, drahý. Tohle je ten pravý meč. Odpust mi. Udělala jsem to z lásky. Nevadí, jestli mě zavrhneš. Raději buď s jinou, nežli mrtvý. Excalibur! Výborně. Děkuji. Zabij ho. Tak teď uvidíme, ano. Kdo je tu ubožák. Teda? Bojíš se? Ještě si troufáš? Máš to! Pojď sem, ty hlupáku! Plebejče, já ti ukážu! Tady dáš ty jeden skvěte! Rozsekám tě na malý kousky, krasavče! Hlupáku! Idiote! Kašpare! Milost. Vítězství! Vítězství! To je můj tatínek! Jdeme pryč! Jdeme pryč! Přestaň! Tatínek už není náš. Já si toho hloupého skrčka nevezmu. Pak ztratíš všechny své výsady. Mé slovo je svaté. Zde je tvá nevěsta. Děkuji. Ale nechci. Cože? Já už jsem šťastně ženatý, pane. Pino! Kam pak to jdeš? Pojď ke mně. Hugo! Hugo, Hugo! Toto je moje žena. Já ji velice miluji. Už proto, že mi dala takovou překrásnou... krásnou dceru. Cože? Tak ty mě odmítáš? Bez urážky. Proč jsi se přihlásil do turnaje? Jen pro sportovní výžití. Jdeme, Melisendo. Zbohem. Děkuji. Prosím. Děkuji, Hugo. Také tě miluji. Vážně? S dovolením, tak. Tady je vítěz tohoto turnaje. Oslavme nyní našeho šampiona. Hurá! Pomalu jsem celý se železal. Oběd je hotový. Tatínku? Fantoci byl kvůli obrovskému daňovému výdaji odsouzen k životu v naprosté, devastující chudobě. Aspoň penny. Dejte mi penny, slitování. Jsem dočista chudá. Já jsem na mizině. Kdo jste?
Ale co to děláte? Jsem Robin Hood. Beru bohatým a dávám chudým. Děkuji. Víno! Peníze! Podívejte na tu nádheru. Kde jste? S chudobou je konec. Jsme poháči! Co to děláte? Jsem Robin Hood. Beru bohatým a dávám chudým. Ani blbých 20 minut. Kruci, ctělí občané Fantoci, ona se jaksi zasekla. Podívejte se na to. Je to nějaké rozbité. Dělejte něco. Mizera, uvidíte, že teď mu nakonec dají milost. Uvidíte, občané. Dělejte s tím něco. Do pekla s tím malým mizerou. Dělejte. Jakou pak milost? A? Promiňte. Za toho šup. Udejte něco s tím něčemou. Opravte to horem. Hlava pryč. Udíno, ne. Uhněte, vy se do toho opřete. No tak, pohyb, půjde to. Tahejte, uhnět. Uhněte. Ani neumíte své řemeslo. No tak, a spadni. Šup, co s tím, kluci? Počkejte ještě chvilku. Hele, ty vypadni. Do pekla s těmi aristokraty. Nechte to na mě, zatracená dílotina. Kdo kluci na ty dílotiny vyrábí, když pořádně nefungujou. Nikdy nefungujou zatraceně. Tyhle mizerný dílotiny. Díky vřelému doporučení a dobrým vztahům s kardinálem Ortonem Natou, jenž se do něj bezhlavě zamiloval, podařilo se Fantocimu konečně získat již přidělený a poté zabavený byt těsně u hradeb papežského státu. U Porta Pia. Tak, toto je náš dům. Krásný. Víno, vezmi ten obraz, který jsem dostal od otce Ortona Naty. A ty, Mariangelo, tohle. Já vezmu tuhle, co to vlastně je. Tohle je velmi speciální láhev. Dneska mám chuť slavit. Ano. Je to velký den, Mariangelo. Pojď sem, sedni si. Dnešek si zapamatujeme. Dnes, 20. září roku 1870. A co se to děje, Ugo? Venku se taky slaví. To je ohňostroj, víš? Dnes tedy nastal velký den. Rodina Fantociových má své vlastní bydlení. Připijme si na zdraví. Oh!
Ke vší smůle měli jídelnu umístěnou přímo v průchodu brány Pia. Na co tohle? To není... Vemte si tu někdo! Bože, vidíte to? Vtrhli mi sem, co mi to tu udělali? Se zánikem papežského státu a připojením Říma k italskému království se změnila i vláda. Ne však Fantociho život. Pozor tam dole! Nahoru, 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 nahoru! Přišel i nový vládce. Zuřivý kardinál Ravelli Carta byl nucen předat moc do rukou turínského šlechtice Gran Farabuta Lupa Manara Duca Modetina Balabama. Tak jedeme. Pokusil se osobně otrávit Garibaldiho, čímž si získal přízeň hraběte Cavoura. Díky těmto intrikám, špinavým hrám a podvodům si vybudoval vynikající kariéru. Díky ní měl příležitost praktikovat svoji vášeň. Veslování. Byl zakladatelem veslařského kroužku v Po a chtěl vytvořit stejný i ve svém novém působišti. Vážení Římané, nejste nic než tlustí lenoši. Ještě ke všemu se držíte kardinálů za sukně. Já se postarám o vaši převýchovu. Máte rádi veslování? Ano, veslování je báječné. Moje moto je, pane, veslat do Říma. To je moje moto. To jsem rád. Jste tedy odborníci? No tak dobrá, uvidíme. Hned se uvidí. Chci dobrovolníka. Vy. Já? Ne, ten vzadu. Já? Ne, ne, ten úplně vzadu. Úplně vzadu? Já? Ano, vy pojďte. Chce vás. Já? To je náš odborník. Co to říkáte? Běžte. To je on. Aha. Nuže, vy umíte veslovat? No, trochu, jen tak ne moc dobře. Sedněte si. Výborně. Ale pane, tady není židle. Sedněte si. Děkuji. Pane, mám takové pohodlí, pane. Co to děláte? Řekl jste, ať se posadím, tak... Neviděl jsem jí. Okamžik. Podám si jí. Sem přemístím jí. Ne, to bude... Bože, třetího, budu zvracet. Pomozte mi někdo, budu zvracet. Třetího. Ta židle je trochu moc těžká, ale nevadí, líbí se mi. Víte, co je veslo? Jistě. Tedy to... Co to je? Takový... To je muž, který pak trochu plešatí a... Pokud to nevíte, tak buďte sticha. Zkuste mi říci, kdo vynalezl sportovní veslici? To byl... Tedy to já vím přesně. Ano. Francesca da Rimini. Francesca da Rimini? Ne, povídali to dole na Vrašenici. Vážně si to mysleli. Popisovali mi to. No je to tak? Dobře, no tak ne. Dejte mi doplňovací otázku. Slitování, pane. Chtěl bych udělat dobrý dojem. Poslední otázka. Člun pro 8 veslařů. Ano, výborně, dobře, to znám. Jen moment, hned to řeknu. Hned ano. No tak co? Oni neví, nic neví. Takže já vám to řeknu hned. Je to složité. Loďka, ano. Loďka. To je jedna moje známá. Jo, já znám i takové. O čem to mluvíte? Je z předměstí. Znám cestu. Jsou tam takové velké dveře. Čuk. Ona otevře dveře a má tam 8 námořníků.
Jsou to Rusové? Samí Rusové? Rusové? Ne, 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 jeden z nich byl Polák. Jeden je Polák? Byl tam a poslali ho pryč, toho Poláka. Ale jasně, všichni jsou barevní, jsou to černí, černí námořní. Černí? To je ale hlupa. Jak je možné, že neví tak obyčejnou věc? Zeptejte se jeho. Tak tedy, vyzkouším vás. Nože, nyní mi pověste. Pověste mi třeba... Všichni stát! Počínaje dneškem se tady úplně všechno změní. Zapište si to za uši. Vaše kariéra bude postupovat jen v závislosti na sportovních výkonech. Zítra, v neděli, se sejdeme u řeky na první Balabamově soutěži ve veslování. Drazí zaměstnanci. Nástup do loděk. Pro začátek prvního ročníku soutěže ve veslování vybral Balabam náročnou regatu proti proudu na vzdálenost 7 námořních mil. Ani nevědí, co dělat. Chce to jen cvik. Signál pro start jim měl dát přesně v poledne hlasitý výstřel z kanónu. Za chvíli to začne, ne? Och, ano. Víte, kolik je hodin? Ale jistě. Máme to tady, poledne. Vidíte, fantoci, tu přesnost? Ano, ale vidíte vy naši loď, a? Můžeme? Můžeme! Jedem! Jedem! Ah! U mostu Sisto se bratři Kolziovi stali obětmi silného, nečekaného nárazu. Jak to jde? Jedeme dobře? Ano, projedeme přesně uprostřed. Promiňte. Oh, vy mě pořád doucháte dozad, kolego. Promiňte, ale vy na mě zase stříkáte vodu. Zkuste se přizpůsobit. Vy se přizpůsobte taky. Dobrá, no? Přizpůsobíme se. Jste přizpůsobený? Ano, můžeme. Dobře. Jo. Oh. Pardon. Buďte trpělí. To nepůjde. Však ono se přestaňte, kolego, přestaňte. Přizpůsobte se. Přizpůsobte se. Koukejte se přizpůsobit. No, na mostě Castel Sant'Angelo v osudovém okamžiku, kdy kolem projížděla loď Fantoci Filíny, se neznámý nešťastník rozhodl vzít si život. Promiňte. Ano? Kolik je teď hodin? Proč? To je zase poledne. Ale co to povídáte? Proč jste vůbec zastavili? No, protože... Co? Co je? Je tu jeden pán. Jeden pán? A kde? Neříkejte zase hlouposti. Dělejte, hněte se mou. Peslu, pohyb. Co vyvádíte? Počkejte. Musím co to zase dělat? Takový zmatek. Nedělejte hlouposti. Jedeme, musíme jet jako všichni. Takhle by to dál nejelo. Myslíte, že teď je vhodná chvíle na úklid lodi? To nechte na potom. Podívejte se. A kdy jste vzal tohle? Všechno je rozbité. Bože, kde jste to vzal? O, poslyšte, Fantoci. Tak co jste v pořádku? Jedeme. Jste na místě? Výborně, jedeme. Můžeme? Tak co, připraven? V půli cesty u mostu Ripeta se ujali výrazného vedení účetní Trota a písař Soliola. Tragickým nedopatřením byli ovšem vyloveni několika nešikovnými rybáři a prodáni na trhu. Promiňte. Pane Lidivode, halo. Co chcete? Vždyť my jsme poslední. Máme hrozné spoždění. Tak to buďte bez obav. Znám totiž vynikající zkratku. Dobře. Děkuji. U mostu Milvio se archivář Mugini a jeho kolega Belotti rozhodli uchýlit podloudně ke zcela nové technice nedávno vynalezené inženýry Barsantim a Mateučim, tedy k prvnímu slavnému prototypu motoru pro čluny.
Ne, promiňte, i přes ten zápach jste stále odhodlán tvrdit, že tohle je zkrátka? Přestaňte s tou věčnou nedůvěrou. Říkal jsem, že mám mapu. Tady vidíte mapu? No, tak. Máte mapu. Dobře, ale vy myslíte, že se dostaneme z téhle stoky? Stoky? Z té vaší zkratky. Pojďte bez obav, nejvíc za půl hodinky jsme venku. O 58 dní později byla na terase úřadu, kde Fantoci dříve pracoval, odhalena bysta na památku zmizelých zaměstnanců. Ve skutečnosti ovšem ti dva nešťastníci bloudili ještě mnoho nekonečných let kanály celého světa, dokud se nevynořili v oceánu, kde byli konečně zachráněni za oceánským parníkem, jenž byl na své první plavbě, Titanikem. S překvapivě velkým zpožděním dorazila z Francie, kde dosáhla přímo nevídaných úspěchů, naprosto senzační novinka. Kinematograf. Pino, Pino, můžeme už jít? Zvedej se. Ne, podívej se na tu nádheru. Je to zábavné. Pino, neříkej, že se ti líbí tahle pitomost. Je to pro děti nebo pro dementy. A tohle se přece nemůže v životě ujmout. Ugo, Ugo, já se tak bojím. A čeho se toho vlaku? Ne, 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 Ugo, jdeme pryč. Rychle, uteč. Vidíte, to jenom na pláti, ne? Lidi, Ugo, je to film. Vraťte se. Co pak jste se zbláznili? Je to jenom jako obyčejná optická iluze. Po staletích útrap prožitých v Evropě rozhodl se Fantoci konečně zkusit své neštěstí i v Americe. A jsme tady. Jsme tady, Pino. Tak, dorazili jsme. To je náš domov. Jsme tady. Ugino, určitě je to tenhle dům. Tady bydlí jen boháči, ne? Ne, ne, jsem si naprosto jistý. Ne, děčíme za to panu Adamsovi, je tu noční vedoucí na vyspělou cenu. Pojď! Nesundala bys tu naši krasavici. Já to asi nezvládnu. Ne, no, popravdě, já taky ne. Tohle jsem ještě nezajímala. Mléko? Skotské, ano.
Určitě je to tady. Včera večer tu naši informátoři viděli vykládat dva vozy plné lahví whisky. Neuniknou nám, pánové, tentokrát je dostaneme, jsem si tím jistý. Dneska to vyjde, počkáme ještě pár minut, než tam vnikneme. Všichni jste vítáni u mých dveří, můj domov. Já jsem tak šťastný. Píno, my jsme v Americe. Píno, já chci oficiálně oslavit náš první skutečný dům v Americe. Píno, já mám i malé překvapení. Co to je, co to je, co to je, co to je? Báječné překvapení, přece to nevyhodím. Na co myslíš, miláčku? Podívej se! A ko? Dáš si. To přece nemůžeme. Vždyť je tady prohibice, tati. Schovej se! Hned se schovej pod útěrku, ať tě nevidím. Ach, vždyť je nachlazená holka naše. No, připijme si. Porej skleničky. Jsem s nimi. A není to nebezpečné. Kdo by nás tady mohl vidět, Píno? Jsme jako v trezoru. No, skleničky! Já taky, já taky. A ty mě nelekej. Schovej se. Je tu policie. Bože. Jen klid. Stačí, Ucho. Lásko, já jsem tak šťastný. Jste šťastný? Jste šťastný? Jste šťastný? Připijte si se mnou přece. Připijme si. Připijme si? No tak pijme. Já chci pít, já chci pít, já chci pít. Na dům, který v mém srdci na dobro místo jsme má. Já mám nový dům nad hlavou a žiju si v něm s rodinou. Tak pijme a slavme. Jdeme na to. Jasně. Tak pijme a slavme. Co tady chci? Nach mě, ty zrůdo! Já vám chci položit důležitou otázku. V kolik hodin jede loď do Itálie? I na tu chvíli nám tady bylo dobře. Tak, člověk sem sotva přijede a těmící mu hned zničí nový dům. Když pak vypukla druhá světová válka, byl nešťastník Fantozzi znovu povolán k letectvu. Kore kara, ju, namaeda. Tannoika, no temni, American gunkan. Ayuso, Ikari. Kaminari. Pada, tak lo bati, que nebo na kaya. Totsi, fan. Totsi, fan.
Banzai! Banzai! Kamikadze Tocifan se rozhodl ukrýt a počkat si na konec války v útočišti onoho milého, klidného provinčního městečka. Jednoho dne Fantoci nepozorovaně utekl dřív z kanceláře. Aniž by to věděla jeho vlastní rodina, zuřivě se pokoušel dostat na stadion. A konečně jsme se dostali z toho pekla kanceláře. Prožijeme den plný slunce a sportu. Cítíte ten vzduch? Otevřete to, otevřete. A dýchejte zhluboka. Zavřít. Poslyšte, dorazíme tam včas. A kam jako? Do zápasu zbývá už jen 7 hodin. A bez obav, já jsem odborník na přiblížení se ke stadionu. Podívejte, tamhle je to místo. Jeďte tam. Rychle! Bohni, sestry! A co zpět? Co tam děláš? To je nemilé. Ven. Vylezte! Vždyť jsme se tady zasek... Střechou! Střechou jako střechou? To je mizerie, tak motorem. Já vám uhnu. Ještě. Já lezu. Rychle! Nezastavujte se! Do toho, Fantoci, nemůžete zabloudit. Já se v tomhle směru moc dobře nevyznám, Filíny. Nevykládejte. Šlo to skutečně pohodlně. Pojďte. Ano, jsem tady. Pojďte. A je to. Na co čekáme? Rychle na stadion. Ale poslyšte, co moje auto. Nechme ho tady. Dobře, ale já tady dostanu pokutu. Co na tom? Je to vaše auto, aha, ne? Aha, to je pravda. Pojďte, jdeme honem, no. Co plédy? Prosím. No přece deky. A plédy! Itália! Promiňte, kudy na stadion? Ukážu vám cestu, nebojte se. Fantoci, pojďte. Já jsem vám říkal, že dneska máme šťastný den. Pojďte rychle nastupovat. Byl to den hrozivého, byť přátelského fotbalového utkání mezi Itálií a Skotskem. To jsou naši věrní protivníci. Jak se řekne, vyhraje lepší? To je win the best. Win the best! Jste si jistý, že se to řekne srovnat? Ale jistě, win the best. Zkusím to znova. Win the best! Řekl bych, že mám jisté mezery ve výslovnosti. Anglické? Ve Skotské. To je zlé. Pánové, ukážeme jim, co jsme zač. Všichni zaujměte bojové pozice, dáme jim pořádně na frak. No, ale jaké bojové pozice? Co tím asi myslí? Hlavu dolů, dolů.
Já pořád nechápu, jak ten lepší stroj funguje. Vydržte, promiňte. Ano? Omlouvám se, pane, mohl byste mi říct, jak to funguje, abychom to nějak... To je snadné, no... zapálíte to přímo tady a pak... Co jste to udělal, fantoci? Rozloučíme se. Není třeba, jdeme. Pane, možná, že máte pocit prázdného žaludku, ale radši jdeme, jdeme. Hezký den a mějte se. Pane účetní, tak kam? Kde jste? Zakujte sem, zhoupněte se honem. Cože? Tu máte. Zhoupnu se jako Tarzan. Dovolíte, pane kolego? A teď ticho! Musíme vyrazit hlavní skotské dveře, pánové. Potřebujeme beranidlo. Promiňte. Děkuji. A právě čas. Vy budete beranidlo. Do toho! Ne, beranidlo, ne, to ne! Já jsem nikdy beranidlo nedělal, ne! To stačí! Pane účetní fantoci, tady jsem, staňte, pojďte! Kolego fantoci, jsem tady! Juhu! Tady, pane účetní fantoci, dobili jsme společně autobus těch skoťáků. Rychle, kolego, běžte do prvního patra, usaďte se. Odvezu vás na stadion, ano. To je nádherný výhled. Sláva Itálii! Vidíte vůbec? Vidím báječně. Víte, pozor, kolego! Buďte klidný, fantoci! Nevadí, když vystoupím! Pod střechou u Velké Berty, kde Italové pronikli do řad protivníka, následoval skotský protiútok těžkým dělostřelectvem. Z jižního pole se z hlavního stanu skotských sil hlásí Peretti. Díky, Čaty. Sleduji odtud severní pole italských fanoušků. Právě probíhá intenzivní přestřelka mezi oběma stranami, podporovaná vzdušnými silami. Moment, Peretti, poslechněme si zuřivý válečný pokřik Skotů. Nádhera! Ale, pane kolego, kde to jsme? Co říkáte? Pardon, omlouvám se, naše místa, kde jsou naše místa? Naše místa? Tady jsou stupenky. Jsme na tribuně, vidíte? Úchvatné, že? Mám pro vás zdrcující zprávu. Jsme přímo ve skotských zákopech. Hrajte pro boha něco skotského. Skotskou hymnu nejlépe, tak začněte už. You know it? Please, hrajte hymnu. Začněte. With the best. No tak. Já zahraju hymnu. Hymna Scottish. Ček, pardon. O bože, ušetřete mě, skoč whisky! Krásná jako princezna. Dnešní pořad začínáme příznivou zprávou.
Došlo k historicky významné dohodě na Filipínách, a to mezi oficiální vládou a komunistickou gerilou. Dnes ráno obě strany podepsaly příměří, jejich se vztahuje na celé území souostroví po dobu 60 dní. Je to vůbec poprvé, kdy došlo k dohodě od chvíle, co odbojové skupiny vyhlásily oficiální odpor proti vládě Filipín. A Ugo, lásko, co se ti stalo? Co myslíš, že se mi stalo? Vůbec nic se mi nestalo. Jen mě zase jenom zdrželi v práci. Nic nového, jako každý den. Musel jsem dřít, co pak se chodím někam bavit, ne? Čekali jsme na tebe. Naše malá má dnes vystoupení. Přestaň mi pořád něco vyčítat, co je mi po vystoupení té naší ošklivky. Radši mi něco řekni, když nebudu pracovat, z čeho bude tahle rodina žít, he? Kdo? Kdo z nás uživí? Máš pravdu. Nezlob se, Úko. Dnes mělo dojít k dlouho očekávanému přátelskému fotbalovému utkání naší národní reprezentace s národním týmem Skotska. Když se nezlob, omlouvám se, Pino. Bohužel patří opět spíše do černé kroniky. Je to moc těžké. Se stává pomalu tradicí, jsem unavený z práce. Posuďte sami, vážení diváci. Duševně labilní provokatéři, kteří nemají vůbec nic společného se skutečnými fotbalovými fanoušky, naprosto zkazili svým necivilizovaným barbarským chováním dnešní významné přátelské sportovní odpoledne. Nyní vám ukážeme několik záběrů, několik velice výmluvných fotografií, které dokumentují tuto odpornou epizodu. Jejím protagonistou byl muž, jenž pouze vypadá jako italský fanoušek, je ale bezostyšný, Ugo? Násilnický. Mohla bych ti něco říct? Nenávist, ano. Nemá na poli férového sportu. Hnusíš se mi. Tyto záběry by vás měly přimět k zamyšlení, ne-li k zastydění se. Fenomén násilí na stadionech. Všechno nejlepší, Ugino. Blahopřeju, tatínku. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Stačí. Prostří stůl, Pino, prostří stůl. Ano. Všichni se posadíme, honem, posadíme se. Posaďte se obě. Ano. Výborně. Zatracená práce, proč ten můj nefunguje, no? Nezlob se, Ugo. Tak. Ugino, musíš rozkrojit dort. Nůž na dort. U velkého vozu proč ty nože nikdy nenabroucíš, ha? Kde je ten... Tady? To je výborné. Tady není. Zapytal... Je v tom dolním. Musíš si to pamatovat, Pino. Ano, promiň. Radši to zavři ty. Ano? Hned ho nabrousím. Co pak jsem ti neřekla, abys vypnula videotelefon, aspoň dneska? Omlouvám se. Takže tohle... Co se děje? Jak to? Co je to za číslo? Dobrý den. Vesmírný ředitel. Neruším vás, drahý fantoci? Ale ne, samozřejmě, že ne, jistě. Je to pro mě čest, pane. Volám především, abych vám poblahopřál k narozeninám. Vy jste si vzpomněl. Ale ovšem. Děkuji. A pak mám i jeden osobní důvod. Ne, vážně? Je velice osobní. Já? Ach, ano, já už chápu. Pryč, ven. Musíme si promluvit já o práci. Já Nože? Tedy, fantoci,
Musíte mi nejmín na hodinku půjčit svůj byt. Ale proč vlastně? Jsem tady s jednou slečnou a nevím, kam ji vzít. Ano? A proč si ji tedy nevezmete k sobě, ha? Prosím? Radši ke mně. Samozřejmě, jak jinak, jistě, jenomže... A nemohli byste, moc vás prosím, přijít až zítra? Nepromiňte, ale víte, dnešní den je pro mě totiž... Je pro mě důležitý, víte? Mám dnes ty narozeniny a máme taky dort a taky šampaňské je na ledě a tak. Bravo! Dort tam nechte a šampaňské chlaďte dál. Chladit. Budu tam zhruba za čtvrt hodinky. Ano, a klíč nechte pod rohoškou. Pod rohoškou? Ano, bude tam. Píno, já... Nemůžu za to, Píno. Já se na tu oslavu tak těšil a... To nevadí, Hugo. Ale mě to moc vadí. Ne, tohle si vypiju sám. Tak dobře. Tohle si vypiju sám, aby měl zlost. Jak jsou jenom arrogantní ti hlupáci, jen proto, že mají trochu moci. Stejně to oslavíme. Vezmi si přilbu, tati. Ne, já nechci přilbu, ne. Ale je povinná. Tak dobře, vezmu si přilbu, ukaž. Alpino, prosím tě, proč se takhle tváříš? No, vždyť se nic nestalo. Ne. Jen se nebojte, budeme slavit, podívej. Já jsem dítě štěstěný, mám pořád štěstí. V českém znění Václav Postránecký, Marcela Nohinková, Jitka Ješková, Oldřich Vlach, Jan Šťastný, Jiří Plachý, Jaromír Meduna, Libor Hruška, Marek Libert, Tereza Chudobová, Jitka Moučková, Bohdan Tůma, Bohumil Švarc, Dalimil Klapka, Jana Altmanová, Michal Holán, Lukáš Hlavica, Martin Stránský, Pavel Šrom a další. Překlad Barbora Knobová. Zvuk Jaroslav Novák, Jiří Peřina. Dialogy Petra Hamouda, režie českého znění Jiří Kodeš. Pro Vapet Production vyrobil Cinema Casting Kodešová v roce 2007.